Tichučko. Teď bude ta přednáška o tom Elku. Což je zkrátka Elasticsearch, Logstash a Kibana, co všichni jako víte, protože jste se dívali na srazy. Dívali jste se někdy, co to vůbec je? Jako viděli jste někdy vizuálně, jak to vypadá? Co? Ne. Ten Elk Stack. Tohle to jsou screenshoty z Kibany. To je prostě taková webová aplikace, která běží v prohlížeči a když byste si dali do Google jako vyhledat, jak to vypadá, tak tohle je třeba jedna z možností. Takové různé nějaké prostě obrázky byste tam viděli. No tady jste třeba nečetl. Moment, mě totiž napadlo, že tady jsem si nepustil něco důležitého. Cože si to mám najít? Talk, momentíček. Jo, to je ono. Little minus M, simple. To server. Včera jsem zapomněl pustit. To jsou prostě vizualizace nějakých metrik nebo logů, bůh ví odkud. Jako. Takhle nějak, kdybyste si zadali do Google Elk, Stack nebo Kibana a dívali byste se na fotky, tak vám budou vypadávat takovéhle obrázky. Jako nějak. Já se rozpovídám o tom nějak hlouběji, ale mezi tím tady pustím sestavení virtuální mašiny. Já jsem si připravil na ten talk i sadu nějakých skriptů, které by měly, na kterých bych chtěl jako demonstrovat, jak se to chová. Vystavím to na GitHub a mělo by to být popsané tak, že byste si to s mírným úsilím měli být schopni rozjet i u sebe, kdybyste měli jako ten zájem. To, co dělám teďkom je, že prostě na kompu tady mám VirtualBox, nad ním je ten Vagrant, o kterém jsem mluvil, já nevím, rok nebo dva roky zpátky, jenom jako pohodlnější spouštění těch virtuálních mašin, ale v podstatě to není nic jiného, než že teďkom startuju Ubuntu 14.04 mašinu, nazdílím do ní složku nějakou a jiným nástrojem, o kterém jsem mluvil taky kdysi, Ansible, tam pustím sadu takových úkonů, které tu mašinu dostanou do stavu, že na ní jede celý stack, to znamená Elasticsearch se tam nainstaluje, nainstaluje se tam Logstash, nainstaluje se tam Kibana a nakonfiguruje se to tak, aby to nějak fungovalo. Takže já to nechám takhle puštěné, uvidíme, jestli to dopadne nebo ne a mezi tím vám budu povídat dál, teda co to je. Za celým stackem stojí firma Elastic, která se dřív jmenovala, myslím, Elasticsearch, pokud se nepletu, oni se potom přejmenovali. A ti mají několik nástrojů, několik produktů. Asi nejznámějším je právě Elasticsearch, tady někde se nám se vrátila ta knížka, tam je. Elasticsearch je podle definice z jejich webu, tohle, co tam jako visí, ale co je na tom podle mě důležitého je tahle ta část. Tak já vám zvýrazním větu předtím. Je to Search and Analytic Engine. To je asi nejdůležitější. Já teďkom si přesně nevybavuju tu historii, jestli... No, já bych kecal, ale prostě od prvopočátku to je nějaký nástroj, který se dřív používal pro full text. Do toho se nalívají nějaké dokumenty, data, které mají větší či menší strukturu a potom máte nad tím dotazovací jazyk a pomocí kterého můžete zase ty data dostávat zpátky a tam on má v sobě nějaké analytické schopnosti. Takže E to je Elasticsearch. Dalším klíčovou komponentou je Logstash. A to zase není nic jiného, než rychle si to celé přečtete, protože tohoto je důležité. Super. To je v podstatě jenom, Logstash není nic jiného než brána. Logstash neřeší nic jiného, než že jenom popíšete, z kama se berou ty logy, nebo nějaký vstup libovolný, něco se s tím stane a on ho potom někam šoupne. A to někam šoupne může být zrovna Elasticsearch, ale nemusí to být. To je prostě jako obecná komponenta, která prostě něco konzumuje, nějak to zpracovává a někam to posílá. V kontextu toho dnešního talku konzumuje logy, ať už pochází z jakýchkoliv zdrojů, a ukládá je do Elasticsearche. A poslední třetí komponentou je Kibana. A Kibana není zase nic jiného, než jenom javascriptová aplikace napsaná, tuším, jak se jmenuje takový ten na A framework, Angular, v Angularu, která v podstatě to je jenom jakoby taková hezká tvář nad Elasticsearchem.
zase jako samozřejmě v kontextu logu má v sobě nějaké nástroje nebo nějak celé to rozhraní k tomu přizpůsobené, ale v podstatě to není nic jiného, než jako něco pěkného, co umí pokládat dotazy do Elasticsearche a potom je nějak zpátky interpretovat. Nic jiného to není. A poslední klíčovou komponentou společnosti Elastic je Beats, který neznám jako vůbec. To, o tomhle jako ten talk nebude, jenom to zmiňuju, jakože tohle oni tyhle ty čtyři věci mají na webu vypíchnuté, že jsou to jejich core produkty. A to jsou nějaké, tady rychle se to přečtěte, data shippers for Elasticsearch. Ať už je to, co je to. O tom, co se, dneska se budeme bavit teda o tom ELK stacku, a ono to je nakreslené zhruba tady nějak schematicky na tomhle obrázku. Logstage je něco, je komponenta, která konzumuje logy, něco s nima dělá a pushne je, nebo nemusí je pushovat, ale prostě pošle je do Elasticsearche. A nad Elasticsearchem je Kibana, která se ho ptá a zobrazuje. V podstatě to, co jsem řekl před chvíličkou, je tady jenom nějak nakreslené schematické, co to lidi představí. To, že to je tady nakreslené, že to je server 1 až server N, na kterém běží Logstage, dává to do toho Elasticsearche, to není žádná dogma. My třeba jsme to používali, nebo stále to používáme tak, že máme server 1 až N, na který běží jako nějaké služby, ale Logstage spolu s Elasticsearchem jsou na jedné mašině. A on si naopak do něj je z těch jednotlivých strojů našich nějakou formou posílané ty logy a na tom samém stroji se zpracovávají, na tom samém stroji se ukládají, na tom samém stroji běží i Kibana. Takže my třeba všechny tyhle ty čtyři kosíčky máme v jednom a ty kompy, které generují logy a posílají tam, jsou okolo. Takže neberte to dogmaticky, ale může to být jako jedno z variant. Demo. To je otázka. Hoši, jede to. Je to tady pomalejší, což se dalo čekat. Ale máme tam nainstalovanou Javu, Nginx. Takže jsme u prvního ze tří. No, nechám to běžet. Já jsem si pro tyto případy tady otevřel, ještě jsem si nechal z domu běžet zálohu, která by měla být tady. Tak asi pojedeme s ní, ať se nezdržujeme. Vagrant status. Jo, jede to. Dobré. Ještě si jenom ověřím, na které IP adrese. Na téhle. Takže já tady dám tuhle adresu. Součástí toho Ansible playbooku je, že to běží za Nginxem a je tam nějaké heslo. Ono to není nějak šifrované, takže není tam certifikát, je to normálně přes HTTP. A kdybyste si to náhodou třeba chtěli pouštět na serveru, tak ať to není úplně otevřené světu, tak je tam heslo, username a heslo demo a jde to jako změnit. Já to mám popsané potom v nějakém popisu. Nikdy. No, když by se to nainstalovala ta Kibana, tak a vlezli byste si na tu IP adresu, tak uvidíte něco takového. Trošku to zvětším. Je to takové lehce kryptické, ale jenom vám prozradím, že se toho zbavíte takto. Vyřešeno. Na tohle se taky vykašlete, to vás vůbec nezajímá. To, co vás zajímá, je teď záložka Discover. Discover je první z těch čtyřech sekcí v tom hlavním menu, která ze začátku vás bude zajímat asi nejvíc, protože tam uvidíte na agregované logy. Protože ta mašina byla spuštěná nedávno, nic v tom není, žádný zdroj, tak tam není ani nic vidět. Ale my se na ten stroj můžeme dostat. Já se tam teď přihlásím. A normálně z konzole tam pošlu nějakou hlášku. Pošlu tam máslo. A když teď reloadnu Kibanu, tak už tady nevidíme nějakého zamračeňáčka, už tady vidíme něco jiného. Tady nahoře je histogram, kde v ose Y je počet nějakých událostí a tady je na ose X je čas. A nějaká jedna událost se právě stala a ta událost, která se stala, je tady nějak popsána nějakým logem. Nic víc z toho si jako zatím nevyčteme. Nicméně vidíme, že něco se stalo. Když teď bych zopakoval ten logger, já jsem teď na tom samém stroji, na kterém ta Kibana běží. Když teď zaloguju cokoliv jiného,
Klobáska. A vrátím se zpátky do té kibany. Dám search. Tak už jsou tady dvě události. A tady vidíte, že tady jsme přišla klobáska a předtím to bylo máslo. Takže nějakým způsobem to funguje. Momentiček. Jo. Nějakým způsobem to funguje, ale zatím jako není jasné, z kama se ty logy přesně berou. Já jsem vám sice říkal, že mám tam spustěný virtuální stroj, na kterém je kompletní celý ten stack. Teďkom nějakým magickým příkazem jsem tady způsobil těmhle dvěma příkazem, že se něco objevilo v tom logu, ale jak je to možné? Jako, kde se to tam bere? Je to samozřejmě udělané tak, že v tom demo, které jsem si připravil, už jsem to i nějak nakonfiguroval. A jak jsem vám říkal, jsou tam tři klíčové komponenty. Logstash, Elasticsearch a Kibana. Logstash je to, co je na začátku. To od někud bere logy, něco s nima dělá a ukládá je do Elasticsearche. Elasticsearch není nic jiného než jenom databázový backend, který to v sobě má uložené, všechny ty logy, a umí na základě nějakých dotazů vám vracet výsledky. A Kibana je to, co vidíte v tom webovém prohlížeči, je vlastně jenom rozhraní nad tím Elasticsearchem. To, že teďkom jsem něco napsal, nějaký příkaz v konzoli a ten skončil nakonec v Kibaně, je dané konfigurací Logstashe, který vypadá přesně takhle. A téhleté cestě, vidíte, můžete si to poznamenat do svý deníčku, je soubor, který má tyhle ty části. Je tam sekce input, filter a output, nic jiného tam není. Input definuje, z kama se berou logy, filter definuje, co se s těma logama stane, a output definuje, kde oni skončí. Když začnou od konce, tak skončí v Elasticsearchi, to nás teď nezajímá vůbec. Filter máme úplně vyskartovaný, tam se nic neděje, takže jediné místo, kde se to může stát, je tady na začátku. Tímhletím říkneme Logstashi, že má sledovat soubor var, log, syslog. Tohle je celkem nedůležité, takže klidně to můžu nechat takhle, aby vás to nerušilo. Tohle je vlastně jediné, které říká, že vstupem do Logstashe je soubor na této cestě. A syslog je normálně standardní soubor v Linuxu, který když si prohlídnete z konzole, tak obsahuje spoustu nějakých informací a vidíte, že tady na konci obsahuje i ty moje hlášky. Kdybych já si teďkom tam poslal logger 11, tak nejenom, že se objeví 11 tady v logu na konci, ale samozřejmě se nám objeví i v Kibaně, když si to znovu tady dám. Je to tady. Dokonce tady máme i o jednu hlášku víc. Tady je 11 a tady už mezi tím jako se objevilo v syslogu i nějaká další hláška, kterou tam generuje systém. Jo, Kron se pustil, asi celá nějaká hodina, už měsíčně. Potom. Tak, takže to, že se nám tady něco objevovalo v Kibaně, tak bylo je dané konfigurací Logstashe. A jenže ten syslog je takový nudný. Jako demonstrovat to na tom, že tady budu v konzoli posílat nějaké hlášky, ukládat a pak jen tady ukazovat, to bychom tady asi dlouho s tím nevydrželi. Já jsem připravil sadu takových nějakých skriptů, které potom ve mně se dají pustit. A jeden z nich je, že upraví konfiguraci Logstashe tak, že přidá do té input sekce další soubor. A to na cestě var, log, engine, Kibana. Zase zopakuju. Je to jedna virtuální mašina, na které běží všechny tři komponenty. A Kibana není nic jiného než javascriptová aplikace. A ta je servírovaná přes engine. Na té mašině je Nginx a normálně servíruje ty statické soubory a pak se vám to spouští v prohlížeči a nějak interpretuje. A protože to jde přes Nginx a ten generuje nějaký svůj access log tady na této cestě, tak já ho dám jako zdroj další pro Logstash, aby jsme jenom viděli jako něco živějšího, než jenom to, že já tady budu generovat. Mám tady nějaký bashovský skript, který to za mě udělá, akorát to musím pustit jako root. Ten vlastně jenom upraví ten Logstash tak, že tam přidá tu sekci a restartne celý Logstash. Nic jiného nedělá. Když se teď vrátím tady zpátky a dám refresh, tak ono to chvilku bude trvat a uvidíme za chviličku. Už tady máme pátý hit, šestý hit, už tady teď budu utíkat. Prostě
pokaždé, když tady v tomhle rozhraní něco udělám, tak to způsobí záznam v tom souboru, který já tady potom zpětně interpretuju. Takže ono to je takové jako provázané kolečko teďkom, které jako krásně funguje. To, co jsem tady spouštěl, ten skript, ten access kibana file, takže když se do něho podíval, tak on kromě toho, že tady že tohle vlastně způsobuje změnu té konfigurace. Já toho mám tady připravené, jenom ho dám na tu správnou cestu a pak to restartnu. Tak tomu přichází ještě další dva kroky, ale to je specifikum prostě Ubuntu této verze, že když bych neudělal tyhle ty dvě věci, tak bych v té Kibani nic neviděl, protože Kibana by neměla přístup k tomu souboru s tím logem. Prostě je třeba zajistit to, aby uživatel, pod kterým běží logstash, měl přístup k souborům, které chcete konzumovat. Jenom ať víte, kdybyste se doma zkoušeli, co to jako dělá. Když se vrátím do té Kibany, tak teď je čas na to si trošku popovídat o tom, co to tady vlastně je. Jak jsem říkal, tady je takový základní nějaký graf, to je prostě histogram, časová osa a počty logů. Za posledních 15 minut, tady vidím pro jaké období. Pod tím je tabulka s těma vlastníma logama, která se dá rozkliknout a ona potom je trochu strukturovanější. Tady je napsané, v jakou dobu vznikla ta událost, spousta nějakých nesmyslů, které jdou vidět i jako v JSONu. Tohle to vlastně do té Kibany, z toho logstashe potom něco leze do Elasticsearche a tohle všechno je v Elasticsearchi uložené. Ale ta vlastní zpráva, která se tam dostane, je vlastně tohle. To okolo jsou nějaké metadata, které vzniknou bůh ví jak. Jo? To tam přidá si třeba zrovna ten input filter nebo možná další řetízky v celém tom, celé té posloupnosti úkonu. Ale každopádně, ta událost může být interpretovaná buď to takhle jako syrově, anebo si můžete rozkliknout a podívat se na to trošičku lépe. Ale furt to není nic moc. Aby se to dalo trochu líp orientovat, tak se můžete podívat tady na tu levou stranu, kde je sloupeček atributů. A to mi připomíná, že možná to mám tady. Jo, tady to mám popsané. Time filter, tady je celkový počet hitů, to znamená, kolik za to dané období tam přišlo nějakých zpráv. Histogram, document table, field list, tohle nevím. A tady je vyhledávací políčko. V podstatě neřekli nic víc než teďkom asi já. Co je na tomhle tom parádní je to, že to má spoustu vlastností, které využijete. Třeba z té nepřehledné tabulky si tam můžete zobrazit jenom konkrétní atributy. Když se tady podívám, tak jak jsem říkal, tady je spousta metadat, ale ta vlastní zpráva je schovaná pod atributem message. Když tady ťuknu na add, tak najednou tady zobrazí se ne to source, ale message. Kdybych tam chtěl ještě zobrazit, jakého je to typu, tak si tady dám add a tady se mi zase ve sloupečku objeví, že to je typu Kibana. Kdybych tady chtěl dát, z jakého stroje to pochází, tak tady přidám a mám tady, že to pochází ze stroje ELK2. To je jako host name té virtuální mašiny, na které to jdu. Já si můžu takhle libovolně naklikat, co v té tabulce pod tím chci vidět. Můžu si tady ty sloupečky různě posouvat. Když bych chtěl mít, aby na prvním místě byl typ, tak to můžu dělat tady těmahle šipečkama. Stejně tak můžu třídit podle typu, tady buď to ze stupně nebo ze stupně, ale primárně se to třídí podle času, jak tam ty logy přichází. Co je ale ještě parádní tady na tom levém sloupečku je to, že když si kteroukoliv z těch atributů rozkliknu, tak vidím lehkou statistiku. X nebo jako N nejčetnějších variant. Třeba za tady to období 15 minut, kdy přišlo 12 událostí, tak 16% z nich je tahle ta událost, tahle ta konkrétní nějaká. Tady to jde třeba blbě vidět, ale když si kliknete na plusko, tak se z toho stane filtr a zobrazí se vám zase v těch 15 minutách jenom tahle jedna konkrétní událost. A je to tady interpretované tady tím nehezkým dlouhým zeleným proužkem. Já ho pak ukážu trošku v jiném kontextu, ono to není tak nepřehledné. To třeba tady. Jo, toto je asi lepší příklad. Schovám message, rozklikl jsem typ. Máme tady teď v posledních 15 minutách dva typy zpráv. Jedny, které pochází z Kibany a druhé, které pochází ze syslogu. To se ještě vrátím, abyste to pochopili tady do té prezentace.
jak tady na začátku byl ten konfigurace Logstashe, tak tady byl právě typ. Já říkám, skama beru a můžu si říct, že je to typ syslot. Prostě dám tomu nějaký atribut a nějakou hodnotu. Typ syslot. Když jsem tam přidal tu kibanu, tak jsem tomu dal typ kibana. A tohle to je přesně to políčko, které tady vidím. Tady je prostě typ kibana nebo syslot. Já jsem si to takhle označil. Asi tímhletím způsobem označuju, z jakého zdroje mi pochází konkrétní logy. Já s tím nemusím nějak dál pracovat, ale když chci, tak můžu. Můžu si tady jednoduchým způsobem prostě zobrazit jenom logy z kibany, nebo naopak jenom logy ze syslogu. Záleží prostě, jak s tím chci dělat. Nějak mě to... Nemusím to dělat, ale umožňuje mi to potom jako s tím dál pracovat. A na základě čeho pozná ta kibana, že to je typ syslog? No na základ... podle toho souboru, ze kterého je to brané a nic víc. Ne, ten, podle toho, zdroje, tady z tohohle, tady tímhle ty definuješ. No podle to je toho zdrojového souboru, jasně. To není jako zdrojový soubor, to je prostě typ, to by klidně mohlo být to, že tady je input file, že to je zdrojový soubor. Já bych tady mohl mít klidně input UDP, otevřít si nějaký port, uh-huh, na nějakém portu a říct mu, že to je typ, já nevím, UDP nebo cokoliv. To je jedno. On těch transportních bran dovnitř má obrovské množství a ty si jenom řekneš, jakým způsobem... Z tohoto zdroje je to jo, typ. Ale, a jestli jste si všimli, tak třeba zrovna u toho file, tak on tam automaticky generuje tady source někde, myslím. Nebo ne, path. A to je normální cesta k tomu souboru. Kibana log nebo var log syslog. To tam já jsem nedělal, ale to už způsobil ten input filter typu file. Předpokládám, že by tam asi bylo možné do toho filtru taky napsat nějaká pravidla. Ne? Ne, to patří někde jinde, až tomu se jako za chviličku k tomu. Ale je to možné. Takže jenom k tomu sloupečku vlevo. Ten nejenom, že vám zobrazuje, jaké všechny atributy vaše zprávy mají, ale umožňuje vám to taky je přidávat pomocí toho tlačítka add do nějakého seznamu, který je potom nahoře, do toho selected fields tady. Jo, tady selected fields a tady je jejich seznam a ty, které jsou uvedené tady, tak podle nich se vykresluje tabulka. Fields jsou všechny ostatní, které tam ještě jako v těch vašich datech on našel a můžete si s tím zpřehledňovat tabulku, ale taky máte nějakou statistiku, kterou když si rozkliknete ty jednotlivé atributy, tak vidíte prostě jakého typu třeba zprávy pochází, kolik jich je, ale potom co je důležité, můžete i podle nich filtrovat. A tohle je právě lepší příklad než ten, jak jsem původně zkoušel s tím, nevím, co to byl message, prostě filtr je takový zelený obdelníček nebo takový zaoblený obdelníček a teďko mi to říká, že mi to filtruje všechny zprávy z kibany. Ale já můžu tady třeba zapnout, že ho teďko jako dočasně vypnu, teďko vidím všechny zprávy, ale můžu stejně tak ho přepnout do inverzního režimu, do červeného, jakože zobrazují mi všechno ostatní než jenom zprávy z kibany. A protože tam teďko nemáme jiného typu než kibana a syslog, tak mi teďko zobrazil syslog. Jo? Když zapnu to zase jenom zpátky tu kibanu, tak mi zobrazuje jenom kibanu. Když to dám pryč, tak mi zobrazuje všecko. Takže to je k tomu levému, k té levé straně. Pak tady máme ten časový filtr, ten je taky pěkný. Tady jsou prostě nějaké předvolby, kdy vy si říkáte, že defaultně je tam poslední 15 minut, ale můžu to přepnout třeba na poslední hodinu, nebo to je jedno, nějaký jiný rozsah. Stejně tak si můžu udělat, že chci od teďka třeba 3 hodiny zpátky, dejme tomu, když mi to bude zajímat, a můžu to zaokrouhlit na celé hodiny, aby to bylo třeba nějaké přehlednější. A nebo si zadám exaktně, že mě zajímají události od 1. června do 30. července třeba. Jo, nějaký libovolný rozsah. Já nejčastěji používám ten quick, jakože my se na to díváme vždycky v kontextu toho aktuálního času a zpátky n hodin, to se tady většinou vybereme. A pak co je pěkně, taky pěkná užitečná vlastnost, je tady ten refresh interval, když si nastavíte třeba těch 5 vteřin, 15 minut posledních, tak on každých 5 vteřin se aktualizuje ten výpis. On se to malinko jako změní. A jak jsem říkal, já jsem z toho udělal takový jako tu pozitivní, nebo jak se to jmenuje, tu zpětnou vazbu, že vlastně každá aktivita, která vznikne v kibani, je zalogovaná a poslaná zpátky do toho Logstashe a zobrazená v kibani. Takže jak on se co 5 vteřin aktualizuje, tak dělá dotazy a ty jeho dotazy jdou tady potom vidět. Takže je to takový jako cyklus, který se furt tady sám sebe živí a generuje tam nějaké hlášky. No a poslední částí je tady to search políčko, které tady mám k tomu ten slide, které vám umožňuje zadávat v podstatě asi 4 druhy nějakých
dotazů. Defaultně tam je hvězdička, to když byste se podívali, tak ona tam je od začátku. Ale hvězdička znamená, zobrazuj mi všechny hlášky. Pak tam můžete zadat libovolný text, normálně prostě co vás napadne. Dejme tomu, já tam napíšu Chrome. Tak mi to vrátí všechny logy, na který se vyskytuje slovo Chrome. Pravděpodobně tam nebude nic ze syslogu, protože tam to asi se nemá jak dostat. To budou všechny hlášky z... To si tady můžu zobrazit, jakého typu jsou. Všechno jsou skibany. A to si ostatně můžu rozkliknout i tady. Tady to vidím taky. Není tam žádný jiný zdroj než kibana. A dává to smysl. Třetí formou je Lucene syntax. A čtvrtou formou je Elasticsearch Query DSL Domain něco language. Specific language. To už jsou takové pokročilejší metody. A k tomu, abychom to demonstrovali, tak si musíme zase trošku jako zmínit podmínky. Já se podívám. Jo, tady. Tohle to je teď současný stav našeho logstache. Takhle je to nakonfigurované. To znamená, konzumuje syslog, konzumuje Kibana logs, Nginxe, nic s tím nedělá a ukládá to Elasticsearche. A my to změníme. My to změníme tak, že do té filter sekce přidáme tady ten kus kódu. A tím částečně odpovídám na to, co se ptal před chvíličkou, jestli se to dá nějak procesovat. Dá, ale ne v input filtru, ale v tomu, ale v tom, v té sekci, která je nazvaná přímo filtr. No, tam je strašná spousta věcí, které tam jdou dělat, ale já tady v téhle ukázce mám v podstatě jenom jeden plugin, jeden se jmenuje Grok a druhý se jmenuje Date. Ten Grok je strašně silný a k tomu asi se budu věnovat teďkom nejvíc, vlastně nezmíním nic jiného. Grok je mocný, který má v popisu své práce tohle. Dobře. Ale počkej, ještě se aspoň podívám, jestli nám dojel ta instalace. Hele, hoši, instalace nám dojela, takže to funguje, to pak se můžeme k tomu vrátit třeba. To zatím vypnu. Zorientuju se, co jsem chtěl říct. Grok je... pomocí Groku můžete parsovat ty vstupní logy. Prostě tam typicky ten elkstek se používá v situacích, kdy chcete konzumovat logy z mnoha zdrojů. Kdybyste chtěli sledovat jenom traffic na vašem webu, tak si tam dáte Google Analytics a neřešíte to. Prostě pak si jenom přihlásíte, naklikáte si tam nějaké metriky, nebo si tam jako díváte na ty, které vám oni generují a nic nepotřebujete. Vy to ale jste schopni udělat jakoby velmi podobně i v Kibaně. Nicméně, tam můžete mít spoustu ještě kontextových informací. Vy nemusíte sbírat informaci jenom z frontendu, z vygenerovaných stránek, ale vy tam můžete mít i data, které vznikají někde uvnitř vašeho systému. Vy tam můžete mít nějaké služby, které reportují, co se děje. Vy můžete mít napsané speciální služby, které zjišťují údaje od nějakých třetích stran, třeba jen kurz aktuální nějakých měn, nebo nějaké burzovní statistiky, nebo co se zrovna děje na Twitteru. Třeba najednou vám začnou se registrovat hodně lidí do aplikace. A proč? Z jakého důvodu? Tak třeba máte spuštěnou nějakou kampaň a máte nějakým způsobem naskriptované, nebo nějakým způsobem zjišťujete, kam ti lidi chodí, nebo v jaký čas. Třeba se domluvíte, že v rádiu vám pustí reklamu mezi 10. a 11., tak si budete hlídat, jestli opravdu v tom čase chodí jako lidi. A můžete všechny tyhle ty metriky potom jako v té kibaně spojit a nějakým způsobem s ní dál pracovat. Ale protože oni budou pocházet z různých zdrojů, tak ten Grok právě je úplně ideální nástroj na to, aby vám ten bordel, který vám tam leze s buvíkama, nějakým způsobem rozparsoval a udělal vám z toho nějakou strukturu, nějaká strukturovaná data. Nevím, jestli to bude. Napiju se. Já si tady pustím další slide pro sebe. Mezi tím, kdo ví, ze které řeči je Grok? Z Řecka. Ne. To je norština, ne? Co? Norština nějaká. Marťanština. Píp. Dobrá. Kdybyste nevěděli, tak si přečtěte dílo nebo něco od Roberta Hemlaya. Konkrétně cizí země. To
skončili. A rozpovídal jsem se tady o tom groku, tady o té části. Tady to nás zatím nezajímá, ale můžu se k tomu klidně vrátit. A mít nějaká zkrátka? Jako, ne, něčeho bylo. Já nevím. Ne, a to hoši, o to vůbec nejde. Důležité je, že to parsuje obecný text a dělá tomu strukturu. Grok, jestli si všimnete z té definice, tak on tady definuje, tady je důležitý hlavně tady ten řádek. Ten normálně regex, nebo je to podobné jak regex. Říkáte tím, hele, definu tady pravidlo, že pokud log, který přileze do logstashe, je typu kibana, to znamená, zase, tak jak my to máme nakonfigurované, tak typem kibana označujeme logy, které pochází z toho var log, engines, kibana log. Klidně to pravidlo, klidně tu i v podmínku byste mohli mít jinak. Vůbec by tam nemusela být, mohlo byste to aplikovat na všechny logy, které tady přijdou. To je prostě, záleží na vaší situaci. Ale říká se v tom, že prostě, jakmile tady přijde nějaký log, tak prosím tě, mečni regulárním výrazem atribut message a ten, když se vrátím zpátky do kibany a zobrazím si ho, tak to je vlastně tohleto message, tady tenhle ten řádek. Jo? Tohleto on, na to on bude aplikovat to pravidlo. A to pravidlo, které na to bude aplikovat, se jmenuje Nginx. Tady ty chlupaté závorky a ten procenta předtím, to je jenom nějaký balast, který tam prostě být musí, ale říká to... Jmenom ty kibany nemáš tu message celou, kvůli tomu searchi. Víš, jako že ne... Jo, že to potom se ještě vrátíme. Když bych měl být jako tady už jako hodně rychlý, tak to pravidlo vypadá takhle úplně příšerně, ale když se vrátím o slide dřív, tak spolu s logstashem se vám tam dostane i spousta předdefinovaných pravidel a to jsou fakt jenom regulární výrazy. Tady to je prostě ukázka, jak oni vypadají. Něco, čemu se říká username, je prostě abeceda, čísla, tečka, potržítko, mínusko a je to aspoň jeden znak. Někdo username mu říká user, tak to je jenom prostě alias, tady ten druhý řádek. Pak máme tady část e-mailové adresy. Malá, velká písmena, nebo musí to začínat malým, velkým písmenem, pak může následovat číslo, klidně, tečka, něco a musí to být aspoň jednou. A e-mailová adresa je složená z toho, že tady ten bordel, který je tady, musí být před zavináčem a pak je tam nějaký hostname. Zase, hostname je tady zrovna v téhle ukázce není, ale hostname je zase nějak zadefinovaný. Takže vy si takhle definujete jak kdyby části těch regulárních výrazů a potom z toho skládáte větší celky. A můžete využívat, tam jich je fakt hodně, tam jich je přes 100 těch pravidel, myslím. Můžete používat pravidla, které Logstash má jako přímo v sobě a když vám to nestačí, tak si můžete napsat pravidlo vlastní a to jsem tady udělal já, že jsem prostě napsal, podíval jsem se, jakým způsobem Nginx standardně generuje logy, nebo jsem to někde bez tak na Stack Overflow našel nebo někde a přepsal jsem to jenom do jednoho jako výrazu, akorát tady jsem to zalomil na více řádku, aby to bylo čitelné, ale musí to být v jednom řádku. A on podle tohohle pravidla potom posuzuje všechny hlášky, které přilezou z kibany. A teďkom já udělám zase změnu, která to teďkom aplikuje. Když se podívám, co zase dělá ten script, Nginx filter, tak ten jenom nakopíruje tady nějaký konfigurát na to správné místo a restartuje logstash. A ten konfigurát vypadá stejně, jak jsem vám ukazoval v těch slidech, to znamená takto. Má tady fakt jenom ten navíc tu sekci filtr. Nic jiného tam není. Když se teďkom vrátím do kibany, tak ona už by teďkom měla být teoreticky schopná rozpoznat i další věci. Vygenerujeme si tam pár jako logů zpětnou smyčkou a rozkliknu si některou ze zpráv. A když se podívám na její... Jo, vypnu si ještě ten refresh, protože ten je takový nešikovný teďkom. Schováme to, když si rozkliknu nějakou zprávu a podívám se na její JSON strukturu, tak najednou tady jsou nové klíče. Najednou je tady out, najednou tady status, bytes, referer. Tohle všechno jsou bloky z toho engine, z toho pravidla, z toho patternu. Remote address, to je tady ident, out, method, request. Jo, já jsem si prostě vzal řádek textu, on má nějakou zhruba strukturu, já jsem si tu strukturu tady popsal, pojmenoval a logstash je teď schopný ty logy parsovat, rozbíjet je, dělat z nich ty struktury a ukládat je do Elasticsearche a jakmile to je v Elasticsearchi, tak s tím já můžu zase zpětně pracovat v kibaně. A to je přesně to, co jsem teď tady viděl. Tady už vidím, že to tady rozprasované je. Nicméně, ti bystřejší z vás,
si jistě všimli, že ten sloupeček vlevo je pořád takový jako zmražený, nic se neděje. No je. A to se dostávám k další věci, to je taková jako mrtka, kterou si člověk hnedka jako neuvědomí. Tady je, tohle přesně nevím, jak funguje, ale důležité je kliknout tady na ty šipky, na tu recyklaci. Když si všimnete, tak logstash.com, nebo v tom Elasticsearchi je uložený nějaký index, který zná těch 14 polí. A to jsou ty, které tam dostal do vínku do začátku. Jenže já jsem mu teďkom změnil trochu podmínky. Já jsem mu upravil logstash, který generuje ty strukturované zprávy a ukládá to do něj. A teďkom tak generuje jako bohatší set informací, třeba metodu, počet bajtů, jako, nebo path, nebo něco jiného. A on to zatím nezná. Já mu musím přinutit ho těma šipkama, ho přinutím, ať se podívá do těch aktuálních dat, vyzobe si tam ty atributy a vezme je, že to je to, s čím já chci dál v té kibaně pracovat. A jestli si všiml, že tam bylo 14 fieldů, teď má 37, jo? Ty tady prostě přibylo mrtě dalších. Ty ale bude to z aktuálních dat, jako z těch 15 minut, nebo úplně ze všech? Já myslím, že za vše. Či aplikuje filtr zpět na ty data? To není filtr, on si nějak aktualizuje takový nějaký index, nebo já přesně nevím, co to tady je. Jako kecám to jako a vrátím se zpátky na Discover. A teďko vidíte, že tady ten sloupeček je mnohem delší. Já teďko najednou můžu, já teďko dám do pytle tady tyhle ty neužitečné informace, vrátím tam normálně, když je to víc neužitečnější source a přidám si tam spíš, protože tohle to je log, který, jo, tady ještě vrátím zpátky, mi zobrazuje všechno. A řeknu mu, hele, zobrazuj mi request a řekni mi, jaký status kód to vrátilo, z jaké IP adresy ty požadavky přišly a kolik bajtů si generoval. A najednou tady vidím, že tady mám všechny ty věci, které jsem si tady naklikal, tak je tady prostě vidím nějak přehledně v jednotlivých sloupcích. A podívám se do svých poznámek. Ano. Jo. A celé jsme to dělali vlastně jenom kvůli tomu, abych vám oddemonstroval poslední část té Discover sekce a to je tady ten search políčko. Jak jsem říkal, ono to má čtyři různé varianty zadávání. Vězdička všechno, volný text, anebo Lucene syntax. Nebo tam ten čtvrtý bordel, a to mám dneska neřeknu ani slovo, jako, protože to vůbec neumím. A je to takové, jako, tam se v nějaké JSON struktuře zadává ten dotaz. To je správné peklo, ale myslím si, že na to jsme příliš mladí a krásní, abychom si to jako teď užívali. To, co vám chci spíš ukázat, je ten Lucene syntax, který vypadá asi takhle nějak. Vy můžete do toho políčka zadat jméno atributu, dejme tomu ten status, kód. A pak hodnotu. Vrať mi všechny logy, které mají políčko status, atribut a jeho hodnota je rovná 200. A ono mi to vrátí tohle. Nebo vrať mi všechny gety, jako request. Nechci posty, chci jenom gety. Tak se vrátíme do Kibany. To není ono. Method get. Jedna. Metod post. Moc. Když bych si tady dal metod, kdybych si tady rozklikl, tak bych nebyl takový zablbá, ale to jsem si mohl dopředu zjistit, že jo. Já si tady můžu dát všechny zprávy a můžu se podívat, jaké metody to vlastně vrací. Post a get. Takže bych to jako viděl. Ale můžu si tady prostě vyselektovat exaktně, jaký typ správně zajímá. Pak jsou tady nějaké pokročilejší, že třeba můžete si zadávat, vrať mi všechny logy, které mají atribut bytes mezi 0 až 10 000. Může být. A pak je můžete i kombinovat, můžete dávat and, or mezi sebou, ty různé podmínky zesložiťovat. Tohle už je mnohem jako, to už se zase dostáváme mnohem dál, než jenom to, že můžeme vyfiltrovat z nějakého zdroje data, nebo že třeba já nevím, jsme schopni zobrazit jenom jednu tu metodu, metod get, to je v podstatě toto, když byste tam zadali, tak to je vlastně filtr, to já jsem schopný udělat z toho bočního panelu. Ale jak měl to potřebujete skládat nějak mezi sebou a dávat tam nějaké složitější podmínky, tak ten Lucene syntax se vám může hodit a s pomocí něho si dozvíte mnohem víc věcí. No tak.
Takže hoši, co teď umíme? Umíme říct Logstashi, aby konzumoval nějaké vstupy. Umíme ty logy, které on si takhle do sebe nějakým způsobem dostane, parsovat a dělat z nich strukturovanou nějakou datovou strukturu. A pak je umíme zobrazovat v Kibaně. A teoreticky si umíme vyfiltrovat přesně ten set informací, který nás zajímá. S pomocí filtrů, s pomocí těch searchů a s pomocí toho dotazovacího jazyka. Jenže, teďkom přichází teprve to zajímavé. Protože v Kibaně není jenom záložka Discover, ale tady jsou další ještě tři settings, tam jsme byli a to jsme vždycky tak jako gentlemansky přeskočili hrozně rychle. No ale tady jsou ještě další dvě, vizualizace a dashboard. A vizualizace, to je hoši paráda. To je v podstatě tohle, co já tady píšu, tak tady to je to samé, takže to já asi zůstanu tu, protože to je mnohem zajímavější. Ve chvíli, kdy se nějak zžijete s tím, že jste schopni dostat v Kibaně data, které už vám dávají smysl, tak je na čase, abyste si nějakým způsobem i zobrazili. Protože ale my tam máme zatraceně mizerný zdroj těch dat, tak já tady mám třetí modifikaci. Ta se jmenuje 03 Engines Demo Site. Aspoň teda doufám. Jo. Zase si pamatuju, co to dělá. Jo, už vím. Já tady mám nějakou, já jsem vzal kalcovský web, což jsou jenom sada statických stránek, HTML, CSS, obrázky a tak dál, a dal jsem ho tady. Tady je v adresáři site. Když si podíváme, co tam vevnitř je, tak to jsou normálně obrázky, HTML stránky, fonty, CSS, jo, to jsou normálně teďkom kalci.cz, jakoby obsah, jenom pár stránek, malé množství. Tak já jsem Engines teďkom tímhle krokem nakonfiguroval, že servíruje kromě Kibany, tak servíruje i tkalcovský web. Můžeme si to vlastně tady na portu 8000 tuším, psat 03 Engines conf na portu 8080 200 201 8080. Jo, ten normálně prostě ty stránky tady jsou, jenom aby tam něco bylo. A tyhle ty stránky já zpřístupním. A potom druhým skriptem, jo, a navíc ještě překonfiguruju cat03 engines demo site. Ještě překonfiguruju Logstash opět. Přidám mu ještě třetí zdroj. Ukážu vám jaký. Přidávám mu tady ještě zase logs Enginesu jako přístupy na tady tuhletu statickou prezentaci a přidávám, že to je typ demo site, jo? Jinak dál se nic nemění, tady je to ten stejný filtr, ten stejný výstup. A teď, aby nám to tam dělalo nějaký traffic, tak tady mám jednoduchoučký skript 03 traffic, který když pustím... Jo, už vím. To je to, že jsem si doma připravil to demo, které jsem teď tady nainstaloval pozdě a jedu teď trošku jiné zálohy. Tady upravíme akorát IP adresu. On mi teď generuje jakoby fakeový nějaký traffic. On mi přistupuje na náhodné URL z té statické prezentace a dává tam nějaký náhodný weight mezi jednotlivými requestama a to trošku simuluje nějaký provoz. Takže to teď něco dělá a když já se vrátím do Kibany, klidně na tu Discover záložku a dám si tady někom refresh, tak mi tady bude prudce růst ten traffic. Teďkom ty sloupečky budou rychle stoupat. Předtím se tam měli maximálně do 20 nějakých dotazů a teďkom budeme okolo 50 třeba. To je ten poslední sloupeček. A tady už se nám vypisuje v té tabulce pod tím, kam všude to přistupovalo. Takže to nechám někom běžet, ať to tam jakože simuluje nějaký prkot a vrátím se zpátky do té vizualizační sekce. První věc, kterou když tady třeba bychom si, teďkom si budeme dělat jak kdyby takový klon Google Analytics. Zajímá nás,
celkový počet requestů, který na tu naší webovou prezentaci přichází zvenku. Tak, uděláme to přes tady tuhletu položku, metric. One big number. To zní dobře, hoši. Vidíte? Už je to hotové. Můžeme jít domů. Metric funguje tak, že to je fakt jedno velké číslo, metriky, kterou se zvolíte, jenže ono teď zobrazuje všechno, tady je hvězdička. To znamená, že tady se mi v tom čísle zobrazuje i to, že mi tam sem tamto syslogu ten systém něco pošle. Ale já to nechci, já chci, nebo možná, že i jako dotazy z Kibany, to taky nechci. Já chci, aby tam byly vidět jenom ty, které pochází z demosite, protože to je ten zdroj dat. Takže já mu tady řeknu, hele, zajímají mě jenom ty, které mají typ demosite. Fajn. Metrika, agregace, celkový počet, s tím jsem spokojený, nic víc nepotřebuju. Tuhletu vizualizaci si můžu uložit a nazvu si ji, dejme tomu, Total Hits. A uložím. Dostávám se k třetí záložce. Nástěnka. Na kterou si můžu postupně přidávat nějaké vizualizace, přes tlačítko tady plus nebo tady, to jedno a to samé. Protože tam mám takovou uloženou jenom jednu vizualizaci, Total Hits, tak tam přidám jenom tu jednu a to je ono. Normálně živě, co těch 5 vteřin, se mi tady bude tenhle ten počítadlo jako zvyšovat a je to opravdu jenom, jsou to jenom jakoby hity na tu demo stránku nebo na ty tkalce, které tam mám rozjeté. Není tam nic jiného v tom započítané. Co by nás mohlo dál zajímat je, uděláme si novou vizualizaci tady přes tady, přes to plusko. Dejme tomu, kolik se tam přinese dat. Jako zase jedno velké číslo. Tak zase dám si z nového hledání. Opět řeknu, že mě zajímá jenom demosite, nic jiného. Ale tentokrát řeknu, že agregovat nebudu jako počet kusů, ale chci dělat sumu. A čeho? A teď se zase dostávám k tomu, že je výhodné si ty data nějak parsovat. Protože já mu tady můžu říct, podle kterého políčka. A mám tam políčko, které se jmenuje bytes, což je v Nginx logu, kolik bytů přineslo on ke klientovi, tak já mu tady nechám vybrat, uložím to. A tohle to je součet, za 15 posledních minut se přeneslo, kolik, 2 mega? Ne, 22 mega. No, jsou nějaké neoptimalizované obrázky, takže to je celkem možné. A zase se mi to neustále jako bude aktualizovat. Uložím si to, nazvu si to třeba Total Bytes. A hnedka si to frknu na ten dashboard. Tady přes plusko, Total Bytes. A mám to tady. Trošku si to zvětším. Ale je to moc velké. Tak můžu ťuknout na tu tuštičku. Ono každá ta věc na té nástěnce se dá jako hnedka jako prolinkovat na tu úpravu. A tady je sekce, která se jmenuje View Options. A tady si můžu zmenšit třeba to velikost toho písma. Třeba takhle. Uložím. Save. Ano. A když se vrátím na dashboard, tak tam už vidím menší. Hodnější by to bylo podělit na gigabyte. Bylo by to hodnější, ale tahle verze Kibany to neumí. To jsem vám zapomněl říct. To, co vám teď tady ukazuje, Kibana, která je třeba rok stará. Ona už je daleko novější verze, ale já jsem to nestihl. Já jsem si myslel, že kdyby byl čas, tak třeba bych i tu novou verzi jako rozjel, ale čas nebyl. Takže v těch novějších verzích je docela možné, že už to tam někde je, protože ve staré verzi bylo možné si říct, jakou jednotkou se ty čísla mají zobrazovat. Oni to pak dali pryč, ale mám pocit, že tam potom zase zpátky ty věci postupně vracejí. No, ale jsme pořád u čísel, to je furt takové ještě jako nic moc. Pojďme na nějaké grafy. Když si tady zase rozkliknu novou vizualizaci, tak můžeme si ty hity, ten celkový počet, si můžeme vizualizovat jako v čase. Uděláme si tady normálně sloupečkový graf, který zase omezím na to, že nás zajímají jenom z demosite a budeme agregovat xovou osu podle času a vyleze nám z toho tohle. Na ynové ose je počet všech logů. Mohl bych tam dát jejich sumu. Pokud by to bylo nějaké číslo, to by dávalo smysl u těch bytů. Mohlo by tam dávat minimální, maximální hodnotu, zase u nějaké číselné hodnoty nebo nějaké jiné metriky. Ale v tomhle případě, pokud chceme mít jako
časový průběh requestu na náš web je tohle ta kombinace, která nás zajímá. Tak zase uložím a dám tomu název třeba hits histogram. Save, dashboard, přidat, hits histogram, je to tady, ale je to takové maličké, tak to dám pod to, schováme a můžu si to roztáhnout třeba takhle. A tady zase, v čase se mi to bude normálně zaživa měnit, co 5 vteřin. Dá se tam těch grafů dát víc? Dá se tam dát víc. Teď normálně postupně bych tu nástěnku jako takovou plnil. Ne, nemyslím grafu, ale... Myslíš do toho jednoho? Jo, dá se. A já se podívám, kde to tady mám. Třeba bych si představoval tu čtvrt hodinu porovnat s průměrem za posledních 34 hodin. Tak, to strašně rád si vyslechnu. Ne, ne, to na příštích tkalcích se těším teda na tvůj výstup. Jak se k téhle kombinaci dostaneš? Já tady mám předpřipravený scénář. Protože ono, ta vizualizace, hoši, to je jako peklo. Já vám teď ukážu zrovna tohodle, úpravu tohodle histogramu. Když si ťuknu na tu tušku, stanu se zpátky zase do toho, jak jsem tady původně naklikal. A teď tady udělám něco, co částečně jako odpovídá na tvůj dotaz, ale ne to, co jsi ty chtěl. Ty nejenom, že můžeš dělat, ty můžeš prostě na jedné ose dělat nějaký typ agregace. A v rámci typu té agregace můžeš udělat nějakou sub-agregaci. Kdyby mě tady třeba zajímalo, jaké status kódy. Toto je normálně jenom, že mám nějaké hity na můj web. Ale já nevím, jestli z toho polovina je jako s 500, že tam je nějaká chyba a druhá půlka je v pohodě. Mě by zajímalo ještě charakter jako těch hitů. A to můžu dělat tady přes tu subagregaci. Čuknu si tady, rozdělím sloupečky a rozdělím je podle termínů, jako výrazů, status kódu. A zajímají mě jenom těch 5 nejčastějších. A teď on mi to aktualizoval a ten můj skript, který tam generuje nějaký umělý trafik, tak on záměrně 10% dotazů nějak drbe. Jakože tam splete nějak tu adresu, aby právě vznikla 404. Jo? A když to teď uložím tady, pod stejným názvem, jako to máme, a vrátím se na ten dashboard, tak zase vidím všechno, co vidím, ale už tady vidím i ten aktualizovaný, že v rámci nějaké metriky mám ty sloupečky rozdělené podle jiné metriky. Nevím, jestli by přesně to, co ty si říkal, šlo, možná jo, možná ne, já nevím, jako to fakt jako, když potom zkouzneš na to, že si ty logy do té kibany dostaneš. To mě spíš, jo, prostě, porovnání, výpočet nějakého klouzavého průměru. Já bych řekl, že to byla provokace, jo, z mojej strany trošičku. Ano, ty kibana 4 a oni to jako překoupali z nuly a je takový docela chudý. Kibana 3 měla všelijaký různý pokročilejší jako agregace a počítat nějaký jako derivace z těch dat a tak. Mm-hmm. Prostě jak se to mění v čase. A možná tam by to šlo. V té 4 si myslím, že to nepůjde. Ale možná to půjde tam s tím Elasticsearch DSL, že tam můžeš jako třeba zadat nějakou šílenost, která ti vrátí to, co ty chceš. Ale asi to nebude prostě nějaká jednoduchá přímočará cesta. Jo, to byla taková typická úloha, co mě napadla. Prostě za poslední měsíc je průměrná denní návštěvnost taková, dneska je průměrná, nadprůměrná. To nevím, jestli on umí přímo porovnat, ale co ti určitě dokáže udělat je, že on ti dokáže rozdělit, myslím, ty nemusíš dělit tu agregaci jenom v rámci třeba sloupečku, ale on ti dokáže udělat jakoby více grafů pod sebou a každý graf interpretuje tu agregaci, kterou ty mu zadáš. Třeba když tady zadávám, počkej, u čeho to bylo? Když zruším teď tady to rozdělení grafu, subagregaci, a dám tady nějakou jinou, tak tady si můžeš si vybírat, jako čím to budeš dělit. Jako. Já jsem tam dal terms, jakože výrazy, které se vyskytly v určitém atributu a zajímají tě n nejdůležitějších, jako, nebo nejčastějších. A já jsem tam dal jako status code a dal jsem tam jakože 5 nejčastěji se opakujících, přičemž ten můj skript generuje maximálně 2. Ale ty tam můžeš přidat třeba range a můžeš tam zase zvolit jako nějaké číselné políčko a řekneš, že třeba ať ti vizualizuje dotazy, které
jsou do 1 kilobajtu. No jako, víš jak, 1024, na to se teďkom tady nebudu hrát. A dejme tomu 100 tisíc. 100 tisíc, je to tak? Jo. A 100 tisíc 1 až, nějaké velikánské číslo. No a dívej, on ti třeba rozdělí ten sloupeček tady podle těchhletě. Jako, z těch celkových počet dotazů je na nějaké malinké soubory tolik. Tyhle ty jsou mezi 1 kilem a 10 kily. A takový těch velkých je tolik. Jako, umožní ti to prostě ty agregace dělat tady v tomhletom, v těchhletě typů. Můžeš jako tu metriku rozdělat ještě dál, ale musíš se vlézt do tohoto. A je pravda, co jsem říkal Honza, že ta Kibana čtvrka, ona má, já nevím, snad 3 nějaké minor, ne, to víc, možná 4 nebo 5 minor verzí. A oni postupně přidávají do těch minor verzí nějaké funkcionality, které byly v té předchozí verzi. A jedna z nich třeba je, že tady třeba nemáš možnost pojmenovávat si nějak jako lidsky tady tyhle ty legendy. To ti nedává jako třeba častokrát jako smysl, protože tam třeba vidíš nějaký, ty si tady můžeš dodat třeba dotaz, filtr, a ty tady můžeš dát query, tím normálně tím s tím Lucín status je 200 a další bude status not status 200. Tak. Apply. A tohle to jsou prostě jiným způsobem, jak já jsem tam měl na začátku ty termy, tak to je to samé, že prostě jednou barvou jsou ty dvoustovky a druhou barvou jsou všechno ostatní než dvoustovky. Takhle můžeš jako ty agregace definovat, ale v podstatě jenom to, co ti on tady umožňuje. A spíš je na tobě, aby si vymyslel, co, jak vyjádříš ten svůj záměr. No. A z těch základních vizualizací, které tam jsou, v podstatě ta area a ten vertical bar chart je velice podobné. Mají tam sekci vyloženě pro geo mapy. Jakmile máš tam nějaké rozšíření pro Elasticsearch, které generuje zeměpisnou šířku a délku, tak můžeš vizualizovat ty logy i někde prostě na zeměkouli jako v mapě. Tam jsou nějaké takové ty heat mapy, tam jsou takové fakt jako pěkně jako vykreslené. Pie charty, velké číslo. Markdown, víš, že to je jenom jako statický text, který prdneš do té nástěnky a který spíš jenom vysvětluje, co se má stát, nebo jako na co se ten člověk dívá. A line chart a area chart je velice podobné a data table je taková ta tabulka, která je zase grupovaná podle nějaké metriky. Teďkom je Kibana 5, já se přiznám, že ani nevím, co všechno v sobě má. Nového. Už je 5, no. A tam říkám, tam postupně jako se zlepšujou ty možnosti, jakože si můžeš označovat labelama ty metriky, můžeš si přidávat své vlastní barvy, podle mě se rozšiřuje i ten set, jak to může agregovat a tak dál. Ale tohle, co vám říkám, je opravdu tak minimálně rok zpátky jako situace, ale stále je to použitelné, jako to pořád s tím jako dokážete udělat spoustu práce. Asi už jako není moc času to nějak rozvádět dál. Já jsem tady měl ještě jeden use case, nevím, jestli ho mám popsaný v no, už ani nemám popsané. Teďkom jakože já jsem vám chtěl hlavně jenom ukázat, jako co to dělá. Jestli byste měli s něčím odejít dneska, takže ten Elk Stack není až tak moc těžké rozjet. Jako nevím, jestli se vám to konkrétně vyplatí ve vaší konkrétní situaci si jako udržovat nějaký stroj s tady touhle bestií. Logstash i Elasticsearch jsou jako javovské programy. Oni chtějí jako paměť a chtějí celkem dost. My to provozujeme na stroji, který má myslím necelé 4 giga ramky a musíme tam mít udělané nějaké mechanismy, které promazávají starší data. Není to o tom, že byste tam ty logy měli na furt, to ne. My tam držíme třeba měsíc a půl dat a musíme to obmazávat na kronu prostě postupně zezadu, protože když tam těch měsíců bylo hodně, tak on ten Elasticsearch funguje tak, že on si ty struktury uloží nějak do paměti nebo nějaké jejich indexy nebo něco a už se mu to tam prostě při větším objemu nevešlo a celé to potom fibrilovalo a padalo a nestalo to za nic. Takže my tam držíme 1,5 měsíce dat, ale v podstatě řešili jsme s tím asi jenom jednu nějakou drbku a to byla tahleta, nedostatečná paměť, a druhá byla, že se nám tam nějak míchaly data. Nám totiž ten Elasticsearch má nějakou autodetekci, že on dokáže poznat, co za strukturovaná data do něj chodí, a když on uzná,
že to je string, tak se tomu potom staví jako ke stringu. A třeba když já jsem tady měl, výborně, tady už vám poděkuju, když třeba tam jsem měl ten status code, tak on ho interpretuje, že to je řetězec, a kdybych na něho dělal takové ty dotazy, které jsou na rozsah, jako vrať mi všechny logy, které jsou se status codem 200 až 300, tak to by nefungovalo, protože ty rozsahové fungují jenom na políčkách, které jsou uložené v Elasticsearchi jako číslo. A pokud se nějakým způsobem stane, že Elasticsearch to chápe jako string, což se nám stalo, tak potom dostáváte nesmysly a hrozně s tím bojujete. Tohle se dá vyřešit tím, že v těch parsovacích pravidlech, v těch regulárních výrazech, se dá explicitně označit, že konkrétní část nějakého toho řetězce, že to je číslo. A jako číslo se to dostane i do Elasticsearche a pak se s tím dá jako s číslem dál pracovat. Teď v těch demonstracích, které jsem já ukazoval, jako číslo bylo jenom ten bytes, takový ten počet přenesených bytů. S tím jediným jsem dál já takhle mohl operovat. Ale vy si to takhle můžete explicitně označit v parsovacím pravidlu a když by vám to nefungovalo, tak tam funguje něco jako mapování, to je nějaký externí soubor, který podsunete Elasticsearchi a on podle znalosti jména toho atributu mu tam explicitně řekněte, tenhle ten atribut považuji jako číslo. A pak to funguje skvěle. Ve chvíli, kdybyste tohle to neudělali a bude se vám to míchat, tak vám to může vracet nějaké nesmyslné informace. Ale to už jsou takové jako niance. Ale jako obecně, já nevím, Honza může možná říct, jako je to celkem bezúdržbový systém. Fakt to funguje spolehlivě, sbírá to logy a co je na tom strašně užitečné, a to je jako, to, s tímhle bych chtěl, abyste odešli, je, že opravdu má smysl mít nástroj, který agreguje logy nejenom z jednoho zdroje, třeba jako to dělala Google Analytics z nějakého frontendu, ale který agreguje logy z nějakého koutu vaší aplikace do jednoho místa a když se něco drbe, tak vy máte na jednom místě na jednou možnost zjistit souvislosti, že když třeba spadne aplikace, tak tomu předcházelo, že v úplně jiné části došlo k nějaké anomálii, která zase souvisela možná s nějakou jinou. Tohle by se vám strašně těžko dělalo, ještě navíc v prostředí, které třeba jsme měli my, že těch strojů máte jen 10, 20 a vy nevíte, který z těch strojů jak s čím souvisí. Ale v té Kibaně to máte všechno na jednom místě a vyloženě jenom tím dotazovacím jazykem, tom search políčku, případně s těma filtrama, jste schopni dohledat tu příčinu a rychle pak tu situaci vyřešit. To je fakt jako hrozně užitečné. Nehledě na to, že třeba Honza tam naklikal spoustu nástěnek, kde jsou tam jako metriky, které nás zajímají, které jsou zase ve vztahu k frontendové aplikaci, ke vztahu k nějakým niternostem systému, ke stavu jako systému, jako různé jako pohledy na ten celek a zase všechno agregované z jednoho místa, z jedné nějaké databáze. A tohle je fakt na tom jako pěkné. Je to parádní, že my třeba máme jako spoustu těch služeb, to je spousta web serverů, různě rozeseky po různých strojích a tady se nám všechno zagreguje. A jak tam jsou ty searche, tak asi nám ta searche, že mě zajímají jenom vlastně všechny jako ty třeba ty logy, kde není jako dvoustovka nebo nějaký jako dobrý status code, kde je prostě nějaký špatný. Prosím, jako sledovat napříč celým systémem, kde se něco jako drbe, kde se nějaký blbý dotazí, nebo může tam jako tam dobrý, že třeba ty searche si můžete ukládat. Já tam mám třeba pár navolených, víc jako specifických, zejména třeba my z toho logujeme jako i z aplikace celkem dost, nějaký takový základní error, info, warning a tak logy logujeme taky do toho logstashe, takže já tam mám třeba filtr na errory ze všech aplikací. Jako z frontendu, jo? No, spíš jako z toho backendu. Na tom backendu, jak máme ty servisy, tak to je prostě spousta samostatných jako programů a každý něco loguje. Tak já tam prostě hledám třeba všechny errory a vidím, že prostě ne, v určitý moment se tam třeba víc věcí dohromady jako nějak drbe nebo prostě nějak to spolu souvisí, že se to ukazí, to eroduje, tak kvůli tomu se eroduje něco dalšího. Ale dobrý, že tam ty searche si můžu uložit, takhle předvolený. Na těch, z těch předvolených searchů můžu pěkně dělat ty vizualizace. Takže Michal to tam pokaždé zadával, ale já tam můžu být jako uložený ten typ toho dotazu a dělat to třeba víc vizualizací. To tam chcete. A potom si jako ty vizualizace nám na ty nástěnky a ukládat si ty nástěnky. A my to máme spoustu nástěnek, máme třeba nějakou jako přehled, celkově kde je pár těch vizualizací jako takový platník, co člověk potřebuje se podívat, jestli všechno jede. Ale potom tam jsou třeba specifické nástěnky pro nějaké ty služby. Jak třeba Michal říkal, že jsou tam, jdou tam dělat v tom logstashi nějaký ty filtry, které vám
převádět ty stringy na čísla, tak my máme tam nějaký, máme domluvený nějaký formát, formát, jakým logem nějaký provozní statistiky, prostě služeb třeba kolik tam bylo requestů za sekundu a nebo kolik nějakých zpráv a takových věcí, kde třeba ta služba, když běží každou minutu, píše ten log, když je to v tom formátu, který se dá sparsovat do těch políček v té pivaně, převede se to na ty čísla, že já potom tam můžu mít krásně jako grafy toho provozu prostě těch requestů v čase a různých věcí. A je to fakt jako parádní, parádní nástroj. A ono takový obecný pravidlo na tohle logování je, logujte, co můžete, ale nevíte, kdy se vám to bude hodit. A tohle právě super nástroj, kde tam toho nážete hodně a když potom budete něco hledat, co se vám hodí, tak to tam jako s tím Elasticsearchem pěkně jako najdete. Když si to vizualizujete a když se vám to hodí, tak si to uložíte na nástěnku. Já jsem si ještě vzpomněl na jeden takový jako drobný detail, ale to bylo úplně, jak jsem říkal, že ten Logstash má spoustu jako vstupních brán, tak ty se třeba ptal na ten frontend. Já nevím třeba, jakou formou by to šlo, ale klidně HTTP requestem. On tam má jako HTTP jako bránu, může tam posílat prostě, mu je jedno skama. Jenom otevřeš port někde a přijímá tam zprávu. A co v té zprávě je, tak to si rozparsuješ dál v tom bloku filter, takže je na tobě, jak si zvolíš jako ten formát a zase jak si to rozbalíš jako vevnitř. Ale co my jsme řešili, že jsme se třeba nechtěli HTTP, nějaký blokující jako spojení. My normálně jsme udělali jako takový one-liner, my používáme ten Core OS, což je takový minimalistické nějaké Linuxové distro orientované na ten Docker a ono má v sobě ten systém D teďkom nový. A v systém D je jediný nástroj na logování, je tam nějaký žurnál. Napíšeš žurnál ctl-f a vidíš normálně v konzoli vypsané jednu hlášku za druhou. To je agregát veškerých logů na tom systému. Z tvých aplikací, ze systému, ze všech věcí. Zašliš to ještě? Asi už to vypne, už to necháme tak. Úplně všechno to agreguje a vypisuje. A my se říkali, to by bylo fajn, kdybychom uměli tyhle ty logy posílat do toho stacku, aby jsme s tím dál nějak pracovali. A řešilo se to fakt jenom tím, že jsme udělali ten samý příkaz, žurnál fctl minus f, ale pak jsme nám přidali switch, že on se dá přepnout, aby logoval ne jako texto, jako plain text, ale jako JSON strukturu, kde on tam má ještě nějaké metadata, tak jsme dali minus o JSON, takže jsme viděli JSONy, a pak jsme udělali trubku, pipe, a nget minus u, jakože má posílat to, co přijal na začátku, tak má přes UDP posílat na nějakou adresu. A ta adresa byla právě toho našeho logovacího serveru. A tohleto tam normálně běží jako služba, která když spadne, tak se tam je jako restart always, takže ona se neustále jako restartuje, pokud by se něco stalo. A ona jenom prostě posílá logy ze všeho k nám do Elasticsearche. A v Elasticsearchi znamenalo napsat tři řádky. V input bloku napsat ne, že to je files, ale že to je UDP na nějakém portu a že to má konzumovat, že tam jsou vevnitř tom payloadu, že jsou JSONy. A jinak všechno zůstalo úplně stejné. Jako úprava na dvou místech a úplně se tam dostává úplně kvantum informací, které my jako potřebujeme. Ze všech aplikací, co tam jedou, prostě ze systému, kdo se kdy přihlásil, jako, že tam dochází paměť nebo něco, nebo že dochází k restartu, to všechno tam je a jenom na nás, aby jsme si to nějakým způsobem jakoby vyptali, zobrazili. A to je vlastně další ještě bod, že tohle není nic jiného, než jenom vizualizovátko, to jenom vidíš, jako jakmile nastane nějaká kritická situace a ty u toho nejsi, tak to za tebe nikdo nevyřeší. Ale jsou tam jako nástroje ještě přímo ten Elastic, ta společnost má plugin, který se jmenuje Watcher, který se nainstaluje dovnitř Elasticsearche a tomu nadefinuješ právě seznam těch parametrů, nějakého toho dotazu a jakmile je to splněno, tak on dělá nějakou akci. Posílá alerty. No, posílá nějaký alert nebo něco spouští prostě. Ale jsou i nějaké nástroje, které jsou jako z boka, jako mimo tady ten ekosystém. Honza, myslím, že my jsme začínáme používat nějaký alert. No, a to je jako bokem. Jako, vlastně jak mám chalkozovat ty search, třeba hledám search na 400, tak si nastavím tenhle search. Nastavím si právě pravidla, třeba pošli mi zprávu e-mailem nebo do Slacku nebo něco, nebo prostě jak na to reaguje. Celkem jako pěkná jednoduchá konfigurace. A že se dá použít i na nejen na to, že to člověk vizualizuje, ale i že na základě těch vizualizací nebo těch searchů, co ho zajímají, tak si nastaví přes nějaký další nástroj nějaké jako alerty a upozornění, aby ho to v noci zbudilo. Že? Tak, uši. Když jsi říkal, že tam máte jenom 1,5 měsíce nebo kolik těch logů, no. Objemově je to kolik? Protože když říkáš, že tam hledáte všechno, tam to jako asi bude docela hodně, že? Myslím, že nějaký 200 mega denně se ukládá dat, tak nějak. Ale tam ani nejde o ten disk,
takový prostor, jako spíš, ne, že on to potřebuje no. nějakou, on to udělá nějaký indexy. Ne, myslím, potom... že prostě dochází, jako, že problém nastane, když tam bylo, já nevím, terabajty nebo gigabajty. Ty tam je stroj, který má necelá 4 giga RAM no. a měsíc a půl je ještě, že se s tím dá pracovat. Po 200 megabajtů, no, 200 megabajtů, no. Ale hej, to si prostě vyzkoušíš, jakmile si tam z té kýbaně začnou objevovat červené řádky a tam nějaké shard, error nebo co si takového, tak to jako vygooglíš. To, co pod tím děláte s tím, měsíc a půl úplně zahodíte? No, to je normálně jako průtokáč, to prostě ty logy, jako nevím, jestli má smysl držet, já nevím, třeba rok starý log z aplikace. To asi záleží na typu toho logu. My stejně řešíme, jako fakt. Jako security audit někdy se drží takhle dlouho, jo, ale takový ty provozní, jako pro mě týden je adekvátní doba třeba. Já tam třeba nás tím vlastně řešit, jestli jsem se díval, tam můžeš vytvářet různé indexy. Takže vlastně vytvořit si jeden index pro nějaký druhý index pro tady ty provozní věci a pak smazávat ty provozní, které ti už nezáleží. Stačí ten 5-sekundový refresh. Můžu se zeptat, a kterou verzi Elasticsearch použil? Jedničkovou nebo dvojkovou? Podívám se, ale myslím, že jedničku. Má to ten, protože právě, jak jsem se díval na číslo N5, tak ta komunitní verze zatím tam psali, že podporuje pouze jedničkovou verzi. A je to právě 10 různých dotazů. Hned ti to řeknu. Já tam mám Logstash 1.5, Elasticsearch 1.5.2. A Kibanu 4.02.